my jsme samozřejmě chtěli navázat na ty solidní výsledky z poslední doby a myslím si, že se nám to podařilo. My jsme ten začátek měli složitější, v soutěži vypadli jsme z poháru, ztratili jsme 5 bodů v prvních dvou kolech, jsme do dneška jsme byli v tabulce pravdy v mínusu a samozřejmě jsme se chtěli si odrazit do těch vyšších pater tabulky. Věděl, připravovali jsme se samozřejmě poctivě na toho soupeře, protože jsme věděli, že Budějovice je mužstvo, které je teď momentálně směrem dopředu, je velmi nepříjemné a nebezpečné. Utkání jsme rozehráli, myslím si, docela dobře, šli jsme do vedení, ale sami jsme si to dost zkomplikovali tou udrženou brankou, v podstatě po takové jedné chybě naší obraně. Byla tam taková pasáž, ve které jsme sice možná měli převahu, ale šancí málo nebo žádné a vysvobodil nás ten druhý gól na 2-1, který samozřejmě do toho mužstva vnesl větší takový klid. Věděli jsme, že ve druhé půli domácí budou zřejmě trošku riskovat a proto jsme chtěli a bádali hráči, aby jsme ubránili dobře jednak aktivně a jednak abychom chodili do těch útoků, protože přece jenom si myslím, že směrem dopředu jsou Budějovice momentálně lepší než směrem dozadu. No a tam ty protiútoky se nám dařilo, mohli jsme na samozřejmě rozhodnout utkání ještě dřív, ale ten třetí gol si myslím, že už potom to rozhodl. 5-1 je možná trošku kruté, vzhledem k domácím, kteří bojovali, snažili se, hráli, až dokonce ten výsledek, ale myslím si, že v tomhle okamžiku má přece jenom silnější tým než Boleslav a když hráči vezmou to utkání se vší vážností, tak si myslím, že to i na tom hřišti je potom vidět. Takže odjíždíme z Budějovic spokojení a z vlastného působení 4letého v Jablonci jsem tady nikdy nevyhrál, takže jsem rád, že se nám to dneska podařilo a máme taksi větší klid a solidní atmosféru do těch 14 dnů, které nás teď čekají před dalším státním. Děkuju.